Tak on to dneska výhrad nad Havířovem, vlastně 50% plánu, který máme na úterý a středu, je splněn. Jak moc to bylo těžké utkání? Tak my se ani dobře připravili, řekli jsme, že budeme rychle otáčet ty puky, snažili jsme se už minulý zápas hrát tu obranu, trošku už to bylo lepší a dneska jsme víceméně, že to bylo to ono, co chceme hrát. No. Mě to docela motalo, no, že tam, že to bude to samé, no, uvidíme. Chci se zeptat, my jsme vlastně za Havířem do teďka měli vlastně pasivní bilanci, když dneska jsme vlastně vyhráli 4-0, zdá se, že jsme hráli velice zodpovědně dozadu, že Chápiš sice samozřejmě chytal velice dobře, ale ta zodpovědnost tam byla. No tak potom výprasku s těma brátkama se na ničemu divit, že jsme museli trošku na tom víc zapracovat, takže to pak pramení z toho, že jsme tam dobře připravení. No. V té třetí třetině se chvíli zdálo, že trošku šetříme síly na ten zítřejší zápas, ale i přesto pak jsme přidali ten čtvrtý gól a že vlastně chtěli jsme si ještě zastřílet. Je to tak? Já nemyslím, že jsme šetřili síly, jsme hráli furt to samý, ale oni už se nás tolik netlačili, protože už to si myslím, že bylo zhodnutý a věděli, že tam pustíme. No.